Aloha, děloha. Čusík busík, vítám vás u dalšího videa a dneska mé modlitby byly vyslyšeny, leden a hnedka tu máme prostě song na Flex Young TT, další song. Já jejich věrný fanoušek, milovník jich, nemohl jsem se na to dočkat, kdy přijde tenhle ten den, protože jo, uvidíme, co ukážou dneska. Song už je 12. v trendech, vyšlo to včera. Song se jmenuje Wanna Be a je tam na featu Lil Gats. Uvidíme, kdo to bude. Pojďme na to. Okay, máme tu nějakou, že siluetu, nebo co to je, od srdce prelové. OK. Kany. Klasika, OK. První rým. A už to miluju, OK? Kdo pozná ten mím, napište to do komentářů, protože hej, sedlo to tam. Takhle, podle mě tenhle ten song je zatím úplně top, co udělali, protože song od songu podle mě jdou vejš a vejš. Uvidíme, kam až se dostanou, do jakých výšin. Žerem cashu jako cash, hej, řekni mi, jak tě napadne spojení cash, papež? Kolik promile jste museli mít? To mega chytlavý. Už vím, co si pojedu ve sprše, že wanna be. OK, je to top. Se zvedám na ten feed. Tam je snad tolik flow jako jiných, že jsem z toho úplně hotový a všechny zatím jsou úplně že na jedničku. Ojojoj, takže Dušan, který je vlastně zmiňoval v hashtag me, co jim vlastně, co pomohl Vidrailovi hodit 300 tisíc Lil Gats. Zajímavé to. OK. Proč ne? Na Flex, Young TT, Lil Gats. Uvidíme, co předvede Dušan. Jestli to nezahanbí, nebo jestli to pošle ještě vejš. Oh! Oh, wow, nějaká travička, opatrně na to, kluci, zlatí. Ježiši. Ten tady je úplně všude chudák jeden, Kajumi a tady, ty vole, to jsou, normálně by mohl být seznam. Někde na Forbesu top 5 nejvíc nesnášených lidí na internetu a tyhle dva by obsadili první příčku určitě. Líbí se mi, že borci prostě vezmou ty klasický klišé z toho repu, z toho vážního repu, udělají z toho přesně tohle a já to miluju, je to top. To jsou kde? To jsou na oni jsou na nádraží. Tady Borka tady na ně kouká a představte si, že točíte klip a hej, borci, kde bychom mohli natočit klip? Hlavní nádraží. A teď se tam postaví, ty Borka chudák tam prodává prostě lístky a teď se tam postaví tyhle si tři a vole, a jdu tam flexit na videoklip. OK. Ještě něco? Ty kokos jebeti, moje modlitby byly vyslyšeny, merch příští týden, hoši, normálně, nahned objednávám, co bude k dispozici, objednávám, všechno vám to vyprodám, nahned kupuju merch.